Ahoj, já vás vítám u dalšího tentokrát předsilvestrovského dílu Čtení tě mění. A koho jiného jsem si dneska mohla vybrat, než milovníka knih Mirka Etzlera. Miroslav Etzler je divadelní a filmový herec, který vdechl život mnoha divadelním i filmovým postavám. Zároveň miluje knihy a jeho hlas občas můžete slyšet i v audioknihách. Jeho pracovní diář doslova praská ve švech a tak jsem ráda, že jsem ho zastihla krátce po zkoušce v divadle Palas, kde jsme s ním natočili i toto předsilvestrovské Čtení tě mění. Mirku, o tobě vím, že miluješ knihy, miluješ veškeré čtení a vlastně všechno, co s knihama souvisí. Kdy tě napadlo, že vlastně ty knížky budou tvojí vášní? Bylo to hned třeba už ve škole? Nebo? Ne, mě to nenapadlo, mě to bylo vnuceno vlastně. Vnuceno. Já měl sice velmi vzdělanýho, kultivovanýho, chytrýho, něžného, křehkýho tátu, ale on nás nutil číst. Takže my jsme museli vlastně nějakou dobu vždycky přes týden přečíst 3-4 knížky a v neděli referovat tátovi, o čem jsou. Co mě vždycky moc bavilo, byla poezie. To mě bavila jako úplně... Proto jsem ti dneska přinesla Blatného, ano, kterého máš rád. Ivan Blatný je vlastně jako jeden z těch českých básníků, říkám jeden z těch českých básníků, který mám nesmírně a rád a nesmírně si ji vážím, ale mě bavila čínská poezie, bavila mě třeba italská renesanční poezie. A poezie je vůbec, já jsem kdysi viděl takový dokument s Ivanem Divišem, který říká, že básníci jsou ti, co to čtou. Mm-hmm. Ne ti, co to píšou. A když se ho ptali proč, tak on říkal, no protože teprve pak dostávají smysl ty básně. Já jsem člověk, který moc rád jezdí po světě, mm-hmm, a rád jezdí do těch zemí, které neoplývají těmi rekreačními středisky. To znamená takový ty země, kde dominantní věc je vztah mezi lidma, mm-hmm, a není tam, nejsou tam peníze, je tam de facto velmi chudo. A v těchto zemích já se cítím moc dobře, protože oni ti ukazují, co my už jsme zapomněli. Jeden z těch důvodů, proč já do těchto zemí jezdím, je taková útlá knížka, kterou napsal ne u nás úplně frekventovaný a známý spisovatel, přestože ta knížka byla přeložena do češtiny. A to je nigerijský spisovatel, který se jmenuje Amos Tutuola. Mm-hmm. A tenhle ten Amos Tutuola pocházel vlastně z nějakého velmi chudého nigerijského kmene a byl dělník pomocný a nevím co všechno. A pracoval na poli a velmi tvrdě dřel a měl despotického otce. A on se potom nějak jako vyčlenil a napsal asi 5 nebo 6, ani ne románu, jako spíš novel. A jedna z nich je právě Piják palmového vína. A to je knížka, která mě velmi ovlivnila a změnila vlastně jakoby tu touhu číst jenom tu evropskou literaturu, ale zabývat se spíš tou literaturou, kterou my neznáme a které natolik dobře nerozumíme, protože ona má jiné atributy než ta evropská literatura. A tenhle Piják palmového vína vypráví o tom, že je jeden takovej bohatý člověk, který vypije denně 50 000 soudků palmového vína, což je zase symbol, ale to všechno dojde v těch konotacích, když to člověk čte. A on má sběrače, který mu je nazbírá a on zemře, ten sběrač. A on schání další sběrače a nemůže sehnat, protože nikdo není tak šikovný jako tenhle ten původní. A tak se rozhodne, že půjde požádat do země mrtvých, aby ho vydali zpátky. A postupuje neuvěřitelnou, čarokrásnou, bujarou, fenomenální, barevnou, divokou, šílenou pouť a musí projít pralesem, který se ovšem dá projít jedině tím způsobem, že máš u sebe džuju a džuju jsou kouzla. Aha. A pomocí těch kouzel se můžeš ubránit nástrahám toho pralesa. Jak ti tahle knížka změnila tvůj život? Přemýšlím nad tím celou dobu tvého vyprávění. Je to tak, že vlastně jakoby my žijeme v nějaký dimenzi, v tom obrovském tempu a v té rychlosti, kdy si některé věci uvědomujeme strašně povrchním způsobem. Uh-huh. A ten náhled na věci, které neznáme, anebo po kterých se nepídíme, nebo po kterých nemáme žízeň se pídit, tak náhled na ty věci, třeba zrovna od Amose Tutuoli, mě ukázaly, že věci jsou daleko krásnější, než si myslíme.